Michal Košťál, již také velmi zkušený 37-letý jezdec, který dlouhodobě působí v Rakousku, kde také žije a má svoji vlastní drezurní stáj. Jeho partnerem na mistrovství České republiky je 14-letý holandský valach Little Jack, tedy kůň plemene KVPN. Ještě si doplňme, že po dvou mistrovských kolech drží Michal Košťál v sedle Little Jack průběžně druhou příčku. Michal Košťál, Little Jack.